Tak, ahoj. Je důležité si to udělat hezký. Pohoda. Tak, jedem? Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight a dneska se vracíme nahoru do postoje, ukážeme si jednu techniku, která začíná být hodně populární a trošku mění celý ten svět a tu hru okolo MMA. Ukážeme si pořádný rozbor calf kicku. Calf kick je kop na lejtko, přední nohy soupeře. Proč je calf kick tak účinný? Na lejtku se vám dvojí nervy, který ovládají klembu. Vlastně tady někde se rozvětvují nervy a jdou dovnitř a ven, aby drželi vlastně vaši klembu a celkově ovládali váš kotník. Tím pádem, když vám někdo hezky rozseká tady tu nohu, přestanete ovládat klembu a pak se stává to, co se dělo teďka v posledním UFC, kdy Sean O'Malley, který má normálně super pohyb, super footwork, tak najednou šlápl za sebe a šláp si přes celou nohu a zápas byl u konce, protože prostě ta noha už nefungovala. Další výhoda je, že vlastně ten nerv není tolik krytej masem, takže se tam slušně nakope. Stačí 2-3 kopy na to samé místo a ten člověk jde. Oproti low kicku má taky nějaké výhody. Například nemusíme být tak blízko, protože přece jenom, když nám člověk stojí v postoji, tak to stehno je dál než to lejtko. Takže my nemusíme tolik do té vzdálenosti, ale taky má nějaké nevýhody, nedá se tam tolik uhlovat, musíme nad tím trošku přemýšlet. No, pojďme si to ukázat. Cítíš to? To je moje taška. Jak jsme si už řekli, calf kick se dá kopat víceméně jenom na tu přední nohu. Když bych šel do té zadní, tak tady jdu zbytečně do blízkosti, jsou tady nějaký kontry, rozhodně nechci do nějakého nebezpečí, já ale krásně došahnu na to lejtko té přední nohy. Oproti low kicku nemusím tak blízko, u low kicku bych si našláp, abych ho hezky trefil, zatímco u toho calf kicku já si jenom stočím a jdu. Taky nemusím trefovat úplně nějakým středem holeně. Může to být trošičku přechod, spíš ta spodní část holeně, jenom aby jsme masírovali ty nervy. Hlavně mířit dost nízko, aby když kopeme, jsme se nestočili a netrefovali koleno, to pak bolí nás. Oproti low kicku, který se dá uhlovat na obě strany, takže já když chci tvrdý tajský low kick, můžu šlápnout do strany a jít odsud, tak u toho calf kicku to úplně nefunguje. Já samozřejmě, když půjdu sem, tak teďka už bych mířil spíš na holeň, na koleno, ublížil bych sám sobě, ale uhlovat do pravé strany ho můžu. Já buď to stojím přímo před ním, můžu si to nějak připravit, něco si tam zaboxuju, pam, tak. Případně můžu jít do té strany, pam, úhel doprava, sekám. Je to podobné, jako když jdeme low kick, akorát tam zase museli bychom blíž, abych šel low kick přes stehno, musím blíž, abych se tam vešel, zatímco když jdu na ten calf kick, stačí mít kousek, pam. A jsem furt relativně daleko. Když se na to podíváte, ona i když tam natáhne ruku proti mně, tak já vlastně furt jsem mimo její dosah. Jo? Je to velmi dobrá vzdálenost právě na nějaký, že si to připravíte přes nějaký ruce, něco tam nahážete, pam, hop. Sekáte. Když natrefujete dost, ten člověk končí. Dobře. Calf kick je hodně účinná technika na člověka, co má široký postoj. Protože když vám ten člověk stojí široce, třeba i na nějaký wrestling a tak podobně, tak on bude mít velký problém s tím tu nohu. Buď to stahovat, anebo i nějak jako logicky vytáčet. Jo? Když bude mít hodně široký postoj, bude tak jako nízko připravená na nějaký takedowny, tak já tady můžu ťukat a brát si tu nohu. Neustále i z toho úhlu, furt tu nohu otravovat, přestane fungovat, šlápne, zlomí, tančím, vyhrávám.
Obrana proti tomu je relativně jednoduchá. Problém je v tom, že to většinou nevidíme a hlavně jsme zvyklí zvedat tu nohu na obranu low kicku. Což ve finále, když vy jenom tu nohu zvednete nahoru a ten člověk vám jde z úhlu calf kick, tak stejně částečně trefí. Když vy víte, nebo jste připraveni na ten calf kick, vidíte ho, jenom vytočte holeň proti tomu úderu. Jo, když vám jde, pam, točíme. Když ten calf kick vidíte, víte o něm, tak jenom vyšlápněte, vytočte nohu proti tomu calf kicku. Jo, když ukážu, pam, a já trefuju už holeň, už je to takový 50-50, případně když trefím koleno, tak to bolí o dost víc mě než jí a už zase měníme tu hru. Téhle obrany se dá dobře využít i na to, abyste si to mohli trénovat, protože samozřejmě drillovat calf kick je velmi těžký, protože byste si oddělali nohy. Tak je dobrý třeba jenom staticky, když zkouším calf kick, tak ona mi ho blokuje. Já jdu, bum, blok. Jo, já jsem trefil pod koleno, takže vím, že na správný místo by to šlo, když by to nevytočila, ona nemá žádný damage. Jo, můžete jít 5, bum, staticky 5, a potom to můžete změnit na to, že třeba jste v pohybu a vždycky, když ona vyhodí tu nohu do strany, tak já jdu calf kick, co nejrychlejš, aby jsem se naučil na to trošičku reagovat. Jo, a tímhle tím způsobem se můžete s tím calf kickem trošku zžít. Calf kick je výborná technika. Je to věc, která se teďka víc a víc prosazuje. Vyhrávají se na to v obrovský zápasy na obrovský úrovni. Takže je to věc, která opravdu funguje. Pokud to nadrilujete, můžete tím člověka fakt hodně potrápit. Já sám ve sparingách, ještě než jsem si na to zvykl, tak jsem na to hrozně trpěl. Párkrát jsem si i set na zadek jenom z těch calf kicků samotných, takže určitě to funguje. To je pro dnešek všechno. Calf kick je super technika, natrénujte, dejte vědět, jestli vám funguje, případně jestli jste ho cítili, jestli vás to bolelo. Dejte nám like, subscribe, sdílejte to dál, ať víc a víc lidí ví, jak se správně prát, jak správně dělat ten náš bojový sport. A pokud jste to dokoukali až sem, tak jste ty praví válečníci a uvidíme se u dalšího videa.